Praze existuje muzeum kávy. Najdeme je v nenápadné uličce Jana Zajíce na Letné, nedaleko Sparty. V muzeu jsme strávili příjemné odpoledne, ve kterém nám majitelka doktorka Kateřina Ebelová ukázala přilehlou kavárnu Alchymista, dále galerii Scarabeus s přilehlou zahradou. Při prohlídce předmětů jsme slyšeli příklady a příběhy, které se k její sbírce váží. Muzeum kávy jsem nezaložila já, ale založila je paní Malgořata Ebel. To muzeum původně sídlilo v Hergertově cihelně a když paní Goša Ebel toto muzeum skončila, tak mi nabídla, aby jsme sbírky převzali, tak 50% na 50, takže 50% z té původní sbírky. Od 9.9.2009 bylo muzeum přestěhováno na Prahu 7. Já tu mám v podstatě takové tři návštěvnické skupiny. Nejvděčnější jsou skupiny seniorů, jsou to nejčastěji dámy tak kolem 70, chodí ve dvou, ve třech. Krásně se obléknou pro tuto slavnostní příležitost a stráví v muzeu hodinu a vyprávějí si, co měli doma, co neměli doma a potom si jdou sednout na kávu, na dort nebo na zahradu a jsou úplně nadšené, jak strávili odpolední program. Další skupina návštěvníků jsou mladí lidé, především studenti, kteří se tady ať už rande nebo nějaké pracovní schůzky, nebo se sem jdou sednout s laptopem. A pak třetí velká skupina jsou maminky s malými dětmi, díky tomu, že je tady zahrada a často tady děláme i výstavy, které jsou orientované pro dětské diváky. Tak to jsou nejčastější tři skupiny. Samotná expozice je rozdělena na několik částí. Jedna je věnována náhražkám kávy a předmětům, které se k ním váží. Pradědeček majitelky založil pražírnu cikorky, tedy sušeného kořene čekanky, případně melty, směsi praženého žita, ječmene a čekanky. Pro blahodárné vlastnosti této náhražky, takzvané kávoviny, byl nápoj doporučován i ke konzumaci dětem. Expozice ukazuje dobové reklamy jak na obálkách loutkových her, náboženských obrázků a dokonce i na obálkách školních sešitů. Muzeum nabízí kuriózní, dávno zapomenuté předměty na pražení, mletí, servírování, i na uchování kávy, tedy dozy, nebo překapávače s lihovým kahanem. Část exponátů je skupována na bazárech, bleších trzích, po antikvách od soukromých sběratelů a dokonce máme velkou radost, že teď v posledním měsíci jsme dostali i tři dary, což nás úplně zaskočilo, protože jsem myslela, že v dnešní době už dary muzea nedostávají. Co se týká těch materiálů tiskových, to znamená účtenky, reklamní materiály, historické dopisy, které se týkají firem, které provozovaly obchod s kávou nebo vyráběli kávu nebo kávovinové náhražky, tak bych řekla, že je to několik tisíc exponátů, co se týká třeba dos na kávu, které systematicky sbírám, tak těch bude asi 300.
A k dalším exponátům potom patří pražičky kávy od miniatur, které vlastně sloužily pro domácí potřeby. Mezi nejstarší exponáty patří korespondence z roku 1820 a právě v těch lékárnách rozvažovaná na velmi, velmi malé dávky. 10-15 deka kávy, a kterou si kupovali lidé v takzvaných obchodech s koloniálním zbožím, kde zároveň se prodávalo koření, čokoláda, kakaové boby, orientální látky, tak si kupovali tu kávu zelenou a pražili si ji doma. Bohužel jako místo pro podnikání to není ideální, ale musím poznamenat, že jsme měli nesmírnou radost, když proběhla anketa o nejlepší podnikatele na Praze 7, takže cukrárna a kavárna Alchymista se uplatnila na prvním místě a galerie Scarabeus, která tu funguje 15 let, na druhém místě, takže a byla to volba vlastně občanů Prahy 7, takže to byla taková vůbec největší satisfakce, které jsme se mohli dočkat, že se o nás ví.